Nedělním odpoledni se nad vodami Kamencového jezera rozezněl podmanivý rytmus bubnů, doprovázený radostnými výkřiky vítězných posádek. Konal se zde třetí ročník závodu dračích lodí. Dračí loď je plavidlo, na kterém jede 20 pádlujících, jeden bubeník, který udává rytmus, a kormidelník. Zhruba před 5 lety začal boom ježdění na dračích lodích a náš oddíl nechtěl zůstat pozadu. Na chomutovský Dragon Cup přijeli také tradiční hosté Prague Dragons, kteří zahájili i ukončili závody rituálním dračím tancem. Na dračí závody tak je taková zvláštní varianta, protože vlastně drak spí a když se někde něco děje, tak on se probudí a letí tam. A vlastně tenhle ten rituál je vlastně přivolání, probuzení draka, který potom bdí, probuzený bdí nad regulérností závodu. Závody měly napínavý průběh. Mezi hlavní favority patřili hasiči z Chomutova, kteří obhajovali loňské vítězství, také tým CV Relax, vítězové prvního ročníku, a S-draci. Podle očekávání nakonec ve finálovém klání skončily právě tyto posádky, plus největší překvapení dne, nováček draci z Moniky. Po napínavém finiši nakonec vítězili bojovníci s ohněm, kteří soutěžní zápal uhasili skokem do studeného jezera. Bylo to strašně, bylo to horší jak v loni, nicméně nejhorší dráhu bych řekl, obsazení stejný, ale dali jsme do toho všechno. I když primátorský pohár získala pouze jediná posádka, vítězů bylo daleko více. Parta ze 13. základní školy byla nejen nejsympatičtější posádkou, ale zároveň týmem s největším počtem žen. Vyparáděné lochnesky byly zase jedinou posádkou, která si díky účasti 10 párů mohla dovolit májový polibek.